Hradec je v hodnoceních mezi nejnadějnějšími týmy pro letošní sezónu. Porazili jste ho nakonec 4-1 a i minulý zápas jste vyhrál velkým golovým rozdílem. Hrajete už naplno, nebo to berete stále jako přípravné utkání a trochu se šetříte? Já si myslím, že nejde i do toho zápasu s tím, že se někdo chce šetřit, protože když se bude někdo šetřit, tak se maximálně zraní. Takže si myslím, že každý do toho jde naplno. Tím, že to jsou přípravné zápasy, tak si můžeme zkusit víc věcí. Takže třeba řeknu příklad, někdo si udělá, může si zkusit kličku navíc, ale snažíme se to prostě hrát tak, jak bychom to chtěli hrát v sezóně. A myslím si, že nám to docela jde. Já nevím, jestli je to Hradec nebo Budějovice, je to úplně jedno, připravujeme se na každého soupeře stejně. Takže nevím, že jsou nějaký nejnadějnější nebo nejsou. Okay. Byl to dnes dost vyhrocený zápas, přisuzujete to nedohranému předkolu z loňské sezóny nebo nějaké vyřizování účtu? To si nemyslím. Já si myslím, že oni prostě mají takový styl, že tu první třetinu chcou vletět na toho soupeře, protože mají velké beky a i velké hráče, kteří jako rádi provokují. A my jsme se tomu trošku jako přizpůsobili, takže tam bylo hodně vyloučených a od druhé třetiny jsme začali hrát svoji hru a jim trošku došly síly, protože tady ta hra, ta nátlaková, ta do těla je jako dost náročná, takže jim došly trošku síly a myslím si, že v té chvíli my jsme zabrali ještě víc a přejeli jsme. Máte dnes za sebou poslední přípravný zápas, ale tempo i nasazení odpovídalo už extralize. Bylo to tím blížícím se začátkem? Ne, já už jsem to říkal jedno, já si myslím, že každý zápas chceme hrát stejně, akorát prostě byla dlouhá pauza i kvůli tomu koronaviru, takže jsme dlouho nebyli na ledě a potřebovali jsme se do toho dostat. Každému to trvá jinak dlouho a myslím si, že čím víc zápasů jsme měli, nebo postupem zápasů jsme byli lepší a lepší, takže si myslím, že nám tady ty kvalitní zápasy prospěly a připravili nás na sezonu. Poslední dva zápasy byly docela v bojovém duchu oproti tomu, jak je u nás zvykem. Čím to je? Hodně vyloučení. My se snažíme moc nefaulovat, protože máme hodně rychlý tým a nám vyhovuje, když můžeme hrát 5-5 a přebruslovat ty hráče a tady v tomto si myslím, že jsme nejsilnější. No, myslím si, že ty poslední dva zápasy nám moc nevyšly jako vzhledem k vyloučení, ale snažíme se prostě nefaulovat a tohle. Jsme si k tomu něco řekli, že takhle hrát nechceme a tak doufám, že už se z toho poučíme do prvního zápasu. Jak jste se už dobře sehrál s novým spoluhráčem Oldřichem Kotovanem? No, my se známe ze Zlína, už my jsme spolu hráli, takže my s ním hrajeme dobře, my si rozumíme. Takže si myslím, že všechno v pohodě, že ještě do těch přesilovek to trošku vyladit a bude to dobrý. Všeobecně máme teď velké množství obránců v týmu, myslíte, že je to plus, můžete se jakoby vyhecovat, je tam nějaká konkurence? To tak konkurence tam je, zdravá konkurence, nikdo tady není takový, že by někomu něco záviděl nebo někoho chtěl například zranit, aby se dostal na jeho místo v sestavě, to si myslím, že vůbec ne, to tady máme super partu a už ty 3-4 roky, co tady jsem, tak je to furt stejný, musím říct, že tolik obránců jsme tady teda ještě neměli, jsem tady, ale uvidíme, ta sezona je dlouhá, ještě kvůli tomu koronaviru, když bude někdo nemocný, tak může kdokoliv naskočit do hry a se směješ, tak může naskočit do hry a nahradit toho druhého, tak na tom nic není, tak prostě to je hokej. No. Hradec byl váš poslední soupeř loni, oba týmy dost posílili hráči z NHL, bylo to podle vás na hře znát? No, určitě to jde znát, kluci do toho dávají takový ten větší drive do brány a i ty hráči od nich, které jako určitě poznat, že mají něco odehraného a určitě to zkvalitní tu soutěž, takže už jenom aby to začalo. Máte za sebou celou letní přípravu a všechna přípravná utkání, jak byste to zhodnotil, cítíte se v dobré formě, těšíte se už na extra? Jo, těším se, jako letní se musí nějak zvládnout, prostě aby ta kondice byla do sezony a ty přípravné zápasy, jak jsem říkal předtím, každému to trvá nějak dlouho, jinak dlouho, aby se do toho dostal, a myslím si, že už jsme připraveni na tu sezonu, že těch zápasů bylo dost, takže ať už to začne. První tři kola se hrají doma, připravujete se nějak extra, určitě chcete začít vítěznou řadou? Určitě, tak jak loni, takže tak jak loni bych prostě první tři vyhrát a pak hrát už jenom líp.